Jsme se naposledy viděli 9. ledna. Ty jsi říkal, že vydržíš až do konce. Co se stalo, že 31. ty jsi tady? Čekala jsi mě, že přijedu deal, viď? No. A hlavně faninky. Jo. Nevyšlo to, no. Ale tak nevadí, to vyjde jindy, jinde. Je to jako prohra, která mě mrzí. Zatím to beru jako prohru. Možná se ještě rozmyslím, co to vlastně je, ale nedá se nic dělat, no, tak vítězství přijde jinde a jinde. Přesto, bylo to super určitě, ty jsi říkal, že jsi tam strávil kolik dní? Já myslím, že to bylo 16 nebo 17. My jsme počítali, my jsme si dělali do stromu čárky, ale každý ráno jsme se hádali o to, co je za den a jaký ho je, takže 16 nebo 17. A je ten hlad fakt tak šílený, protože jako my vidíme fakt jako sestřih, že jo? Takže nedokážeme říct, kolik času vy tam jako okolo strávíte jenom tím, že myslíte na jídlo. Tak je to něco, co fakt jako bylo to hlavní téma? Ze začátku určitě, pak se nám o jídle dokonce zdálo, jakože reálně jsme každý měli sny o jídle a byly to asi 3 lžičky rýže na den. Takže hlad byl, ano. A pořád vlastně je, jsem kolik? 4-3 dny venku. A pořád mám hlad, já třeba žeru 2 pici a pořád mám hlad. Já je teda vyzvracím hned, ve mně nic dlouho nezůstane, ale mám hlad, no. Byl jsi tam se skupinkou lidí, který si předtím možná úplně neznal. Nesnášíš je, ale myslíš, že tam vzniklo třeba nějaké jako přátelství, že se budeš s nima vídat dál? Ne, myslím, že jsem si z nepřátel, nenávidím, já už je nikdy nechci vidět, ani jednoho z těch 12 lidí, vůbec nikoho. Tak to takhle střihneme a pošlem jim to jako ten video zkaz. Dejte jim to jako zkaz tohle. Ne, my jsme celou dobu vlastně plánovali, když jsme nebojovali o jídlo, jak jsme plánovali, že se budeme potkávat a už jsme tam plánovali, co budeme jíst, kde to budeme jíst a víme, že to budeme jíst všichni společně dohromady. Takže se 100% potkáme. Jaká soutěž pro tebe byla úplně nejtěžší? My jsme zatím jich moc nevěděli. Každopádně třeba hned u tý, jak jste se tahali za nějaký ty popruhy za záda, já jsem si trošku myslela, že umřeš. Já myslím, že mě to vyplo na chvilku, že jsem omdlel asi. Vím, že tam mám jako černo a moc si toho nepamatuju z toho okamžiku. Tak tam mě to vyplo, ale to nebylo nejhorší. Nejhorší asi byla ta první porážka. Moje plavání, kterým jsem prostě selhal a mým plaváním jsem nepřinesl do kmene všechno potřebné. Tak to pro mě bylo asi zatím jako nejhorší. Nevím, jak se o tom mluví tady a jak na to jako diváci, jak to jako sledovali. A myslím, že ty titulky budou něco jako Matějovský připravil kmen o jídlo nebo tak něco, že jo? My jsme to všechno bedlivě sledovali, no. Ty jsi zakopnul. Já jsem zakopnul ještě. Ty jsi se rozběh, běžel jsi z pláče, zakopnul si a proto jsi měl to zpoždění. A jo. To, ale asi nedokážeš představit, co tam bylo jako za podlaží prostě pod tou vodou. To bylo vylodění v Normandii a já jsem byl rád, že jsem vůbec jako běžel. To bylo prostě kulky kolem mě a černo před očima. Ani nevím, že jsem zakopnul. Je to možný, takže vypadám jako úplný idiot. Ne. Ne? Dobrý. Tak. Hele, když jsi viděl teď, jak funguje Survivor, co tě na tom jako vlastně, možná i v dobrým, i v zlým jako překvapilo? Překvapilo mě asi, jak je jídlo důležitá součást života. Oni říkali, že budu hladovat a já to věděl, že budu hladovat, ale nečekal jsem, že to je tak jako silný faktor, psychicky i fyzicky. Takže už nikdy nechci být bez jídla. A myslím si, že když dneska potkám někoho na ulici, kdo bude bez jídla, tak mu půjdu koupit jídlo. Protože jestli se takhle ty lidi cítějí jakoby každý den, tak to musí být něco strašného. Takže si tam došel takovýho prozření vlastně. Je to tak, já jsem se vrátil jako Ježíš a jsem zarostlý, jsem moudrý, chodím bosý a budu prostě uzdravovat a zachraňovat lidi od teďka.